Takže čau, já vás vítám u tohohle videa, lidi, dneska je to nová série. A jelikož jste si asi všimli, co to bude za série, ale oznámil jsem to ve videjku předtím, tak dneska si tady rozebereme pár témat. A dneska to budou témata ohledně mý tvorby. Já doufám, že se vám tyhle videa budou líbit, dejte like a odběr pro víc takovýchhle podcastů, protože to neplánuju úplně jako pravidelnou sérii, ale spíš jako jen tak jako jednou za čtvrt roku, jednou za půl roku, uvidíme. A já si myslím, že jdeme rovnou na to. Já tady mám pár témat, co bych chtěl s vámi probrat. Ale to hlavní téma, to první hlavní téma je ohledně mý tvorby a to je ohledně videí, protože jak jistě víte, kdo mě sleduje a teď kouká na podcast, tak ví, že na mém YouTube, na tomhle kanále vychází jen pár sérií. Je tam Stikízové, které v Lidlu nejsou, je tam právě Roblox, ten tam vychází často. A vlastně jako jediná věc, co vychází právě je Roblox, takže jsem si říkal, že by nemusel být vůbec špatný, když jsme udělali nějaký videa z reálného života. Protože já třeba Roblox vůbec nehraju, jakože když se natáčím, nebo jako málo kdy, jenom když je prostě v Adobe mít dobrý update, nebo když mě to hodně chytne. A ani jako v realitě moc nehraju, jako plánuju si teď koupit počítač, aby byla ta tvorba trošku lepší, můžeme dát nějaký videa z GTAčka, něco takového, aby to nebylo furt to stejný, takže to určitě bych taky chtěl zakomponovat, ale to až jako druhá věc, co bych teď chtěl řešit. A napadly mě hned dvě věci, co by se mohl začít točit jako klidně zítra, takže jestli budete chtít, tak mi napište, a to je fotbal, vlogy z fotbalu a rybaření. Já teda jako nejsem žádný profi fotbalista, za žádný klub nehraju, hrál jsem za tamhle vesnici vedle, ale jako OK, ale říkal jsem si, že jako s kámošem asi chodíme kopat velice často, řekl bych 3krát týdně. Takže bych řekl, že by vás to mohlo bavit. Protože mě na této scéně hrozně chybí tady tyhle ty videa. Jako jsou prostě real life, tady tyhle ty vlogy z fotbalu od nějakých lidí, co neznám prostě. Takový to život jiných lidí. A rybaření, tak kdo ví, tak náš TikTok účet na rybaření, ryby.cz.sk, něco takového, tak se klidně podívejte na TikToku, tam je to docela známý. Je sranda, že za pár videí na TikToku mám víc odběratelů na TikToku než tady na YouTube za třeba 3 roky tvoření, to je vtipný, no. A právě jeden z důvodů, proč chci začít točit vlogy real life, je, abych přilákal větší publikum lidí, protože myslím, že Roblox a Adopt Me tolik lidí zase nesleduje a jsem si to vědom. Jestli budete mít zájem, dejte tady na tohleto lajky a napište do komentářů. A ještě bych klidně udělal room tour, jo, ať víte, jak to tady u mě vypadá, jako v realitě myslím, ne, tady v Adopt Me. Jelikož můj pokoj bych řekl, že je docela hezký, takže bych klidně vám ukázal, jestli chcete. Řekl bych, že u mě v pokoji je to dost vidět, jaký jsem člověk, protože mám tady věci z fotbalu, mám tady voňavky, mám tady pop figurky, mám tady prostě televizi, PlayStation, prostě všechno, takže si myslím, že byste pak pochopili můj vibe. Takže to by bylo první téma, co jsme probrali, a jdeme se rovnou podívat na další téma. A to jsou videa z jiných her než je Roblox, takže jak jsem říkal, plánuji si koupit počítač, nebo bednu prostě, protože si na ní šetřím. A řekl bych, že bychom mohli natočit video z Fortniteu, GTAčka, něco takového. Takže jestli budete mít zájem hned, pište do komentářů, klidně to natočím hned, jak si počítač koupím, takže tak. Jenom jako jasný, že s tím bude trošku víc práce, než s tím Roblox tím tvořením, ale tak jako, jestli budete chtít, klidně to pro vás udělám. A samozřejmě můžou to být videa jak třeba z Minecraft, když budete chtít, mě to je fakt jako jedno. Mě hlavně, aby vás to bavilo a abyste to sledovali. Samozřejmě můžete mi napsat i dolů do komentářů, jaký hry vás třeba baví, co bych měl podle vás natočit. A chtěl bych si dát tady ještě třetí část, a to je poslední pár cílů pro rok 2025, a pak se na to společně podíváme třeba v půlce roku a na konci roku a zhodnotíme si, jak se mi to třeba podařilo, nebo právě daří, co já vím. Já doufám, že jsem v roce 2025 dosáhnul do půl roku 1000 odběratelů, což je právě důvod, proč začínám nové série, aby to přilákalo víc lidí, aby to víc lidí bavilo, abych tu tvorbu mohl jako zvětšovat, ať nejsem úplně mini youtuber, ať je to prostě kámo 100 000 odběratelů, kdo by to nechtěl, že jo. To je vlastně můj sen, vlastně získat 100 000 odběratelů na YouTube už jako od dětství. Někdo má prostě sen být profesionální fotbalista, já říkám, že bych to nechtěl, ale prostě ten YouTube, jako já už jsem to odmala točil a říkal jsem si, to bylo skvělý, a tamhle přesně na jízdě vidím místo, kam bych ten button pedal, ale to už někdy jindy. Ještě mi k tomu chybí 99 300 odběratelů nějak. Takže vlastně už jsem tak v jedné setině, skoro. To je úžasný, no, za 3 roky tvoření obsahu. GG.
Každopádně doufám, že jsem v tom roce natáčel víc a víc nových sérií, že to nezůstalo třeba jen u fotbalu a rybaření, což teď právě v hlavě plánuju, ale že třeba nějaká random série přibyla. Rád bych natáčel teda odplavování Petr, ale za to mě málo smazal YouTube kanál, takže radši ne, hele. A vzájemně doufám, že jsem třeba upgradeoval techniku, což jako nový mobil bude za chvíli, ale Bůh ví, jestli na ně budu tvořit, protože by měl být o trošku menší, takže zkusím natočit 1-2 videa, ale uvidíme, třeba to bude dobrý, třeba to bude mít stejnou dílku na tom YouTube, jako má právě tohle, což by bylo skvělý, ale Bůh ví, Bůh ví. Ale samozřejmě těším se na Samsung S24 FE, jako těším se na něj velice moc, uznávám. Dobře, ještě by mě zajímalo, co třeba tvoje sbírka voňavek, jako jak je na tom teď upřímně, protože teď, když se tady na to dívám, mám jich tady upřímně 6, vím jaký, mám to vyfocený, takže vám to potom, jestli bude room tour, ukážu, to nebudu teď spoilovat, protože vím, že hodně lidí to baví, tady tyhle voňavkový téma, já to točím sám na svůj TikTok L_serpientem_37, klidně mě tam dejte odběr, ale nejde tam, jaký voňavky mám. Každopádně zajímalo by mě, co počítač, jak ti slouží, protože už jsi ho určitě koupil po těch roku a půl, co vole to plánuješ, ty blbe. Takže doufám, že jsi ho už koupil, pauteli budoucna, a doufám, že tak, no. A to by byl teda konec dnešního podcastu, doufám, že se vám líbil, on to teda jako moc dlouhý to nebylo, ale doufám, že se vám to líbilo a doufám, že se spolu uvidíme u nějakého dalšího videjka, třeba už z nový série, co já vím, stačí, aby to tady trošku vybuchlo, už by to mohlo být hned klidně, protože hned zítra, jestli na tomhle videjku budou nějaký jako velký ohlasy, takže jestli chcete nějaký série, tak to sdílejte. A doufám, že se vám to líbilo, dejte like a odběr, nevím, co jsem říkal, protože jsem to musel stopnout. A uvidíme se u nějakého dalšího videa a čus!